si v životě neviděla. Vidíš. Ani už neuvidíš. To nikdo nemá. Dělá se to? Ještě tam jsou. Já zase položím, můžeš... Jenomže já to položím na někoho, víš. Takhle jsem jich kolik zabila. Oni to hledají. Vidíš, pokládám a už tam letí. Tak to prostě položím, to nic nenaděláš. Já jsem slyšela nějaký ruku. Tady, Klárko. Já to natáčím.